Ahoj lidi, vítejte u dalšího videa. Tady to video je... Chystáme pro vás soutěž? Nebo chystáme, už je vyhotová. Takže je to soutěž Halloweenská. Určitě každý ví, že se blíží Halloween. Sladký Halloween. Happy Halloween. Happy Halloween. No, tak to by asi stačilo. Určitě každý víte, co to je Halloween, i když se to v Čechách neslaví. No to nevadí, já to slavím. Aha. No takže mám rád soutěž, bude se kreslit obrázek na téma Halloween, ale musí tam být pečepák a prostě nakrčte pečepáka a nějak tam zařadíte to téma Halloween. Já vám ukážu ukázku, co jsem kreslila já. Takže já jsem nakresla takovouhle číču. Happy Halloween! Ale to, co budete chtít. Nehodnotí se to podle toho, kdo má jako obrázek nejkrásnější. Vím, že každý kreslit neumí. Hodnotí se to podle toho, kdo bude mít nejlepší nápad. Ne, jak to bude vypadat, jak to bude jako. jak to bude mít propracovaný, jak to bude mít nejlepší, jako hezký nápad. A první místo je teda. Neboli budou tři místa. První místo vyhrává tři videa, která si vyberete. Napíšete si téma na ty videa a my to zkusíme nějak přetvořit do svého. Takže tři videa, které si budete přát. První místo. Druhé místo. Se vybírá dvě videa, které si bude přát. A třetí místo. Se vybírá jedno video. Doufám, že jste to všichni pochopili. A. Šťastný Halloween. Doufám, že se vás zúčastní hodně lidí. Jo a. Podmínka je, musíte být můj odběratel. Jinak se nemůžete zúčastnit. Tak čau.